vás srdečně zdravím, tady je Radžen Pranapaty a vítám vás v siderickém kompasu na měsíc duben. Duben 2018. Siderický kompas je pořad, ve kterém se podíváme na to, co budete řešit v měsíci dubnu pod vlivem svého slunce, které stojí v jednom ze 13 znamení inekválního siderického zvěrokruhu. Mnozí z vás už ví, jakým způsobem pracovat se siderickým kompasem a jak si doplňovat informace i v průběhu měsíce z jednotlivých pořadů. Někteří z vás došli k tomu, že si vybrali tu a tam pořad podle své chutě. Z nich si právě doplňují ty střípky do věšteb, které publikuji pro ty jednotlivá znamení. Když jsem se ladil na měsíc duben a o čem pro nás bude, tak mi chodilo, že se vlastně podíváme do tématu komunikace, jakým způsobem komunikujeme se světem. A řekněme, že ten výklad, který si dnes vyslechnete, ve vás má vytvořit prostor pro to, abyste komunikovali jinak než doposud, možná víc ze srdce, aby tam nebylo tolik odmítání, aby tam nebylo tolik uzavírání. Možná u někoho bychom mohli říct, že přehlíží určitá pravdivá sdělení, která se kolem něj vinou. A mně přijde, že pro ten duben bude hodně důležité být opravdový, mluvit ze srdce a z pozice otevřenosti, nikoli v uzavřenosti, kde pak bojuju, z pozice všeobjímajícího soucitu, a zdá se, že někteří z vás budou ukončovat velmi bolestivé věci, co se týká vztahů. Že to, o čem hovořím, není nutně, že musím hovořit v klidu a v pohodě, ale že vlastně vyjádřím konečně i to, co mě jako příkladu bolí. Já bych siderický kompas pro měsíc duben přirovnal otevírání konzervy, ve které ještě nevíme, co bude. Ale víme, že bez otevření té konzervy to nezjistíme. Pro někoho to bude takové to otevírání nožem a pro někoho z vás už třeba skutečně tím otevírákem, v závislosti na tom, jak daleko jste se vzdálili své vnitřní pravdě, jak daleko jste od té otevřenosti, nakolik je tam pravda, odpuštění a nakolik tam proudí kvalitní komunikace. Já cítím, že takhle to stačí. No a teď už si užijte svůj výklad. Milí lvíčku,
Když jsi byl malý, tak... jsi už dokázal odseknout to, co ti nesloužilo. A zároveň to špatné a zlé tě posílilo. Věřil jsi, že jsi jiný a pokorný a máš nezaměnitelnou vůni. Věděl jsi, že jsi ochránce slabších. Cítil ses jako dobrý společník, kamarád, bratr, souputník, bojovník. A dnes, když víš, že jsi sám, i když jsi s někým, tak se ohlížíš zpět a nabíráš sílu pro moment tady a teď. Pojď, vůdče, v časech mrzutých a zlých, kdy záříš tam, kde druzí nemohou. Ukážu ti, co tě naplní. Co tě naplní vděčností, radostí a láskou. Nenechám tě. V tvé pravé velikosti. A v dobrém pocitu z úspěchu. Vytáhnu tě na cestu z doby spokojenosti a odevzdanosti. Cítíš to? Tu náklonnost, kterou máš k dobrodružství, vnímáš teď lásku, partnerství. Jak by se cítil, kdyby si musel usilovně pracovat, aby druhý mohl být v klidu? A kdyby se tak cítil, nebo kdyby se tak cítit mohl, změnil bys svůj postoj k učení a k deklarování ve svém životě? Odevzdal bys svou pýchu a svou nadřazenost . Měl bys k tomu dost odvahy. Dokázal bys mi pomoci v tom bojovat víc za lásku, partnerství, přátelství. Dokázal bys mi pomoci v tom tvořit vztahy. Věřím, že na to máš. Že máš na to obdivovat i druhé. Nečekej, až někdo přijde k tobě
a vyzná tobě city, pravou lásku, přátelství. Vždy máš šanci být první, kdo dá pryč ten plot mezi tebou a druhými. Jsem osudově zamilovaná. Jsem osudově zamilovaný. Jsem osudově zamilované. Jsem vědomé si toho, že jsi vůdce. A vážím si toho, co právě teď děláš pro otevření cest a pro cesty samotné, pro kratší i delší cesty. Jak ty skutečné, tak ty partnerské. Jsi zlomený v bolesti a trápení, chudý, klaním se tvé představě, kterou si chováš, když jsi v období, kdy se ti nedaří. Klaním se tvým ideálům, tvým touhám a přáním. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlém, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Důvková, Vladislava, Edorová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušán, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Razmová, Lucie Rozoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše, Bachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouhanová, Marie Žulková, Kota a Anna, milí patroni, děkuji pěkně.